Hráčo, čtvrtý zápas je doma, ale byly to nervy. V čem byl ten největší problém, protože po rubu jsme přehrávali, ale přeci jenom výsledek 3-3, pak prodloužení, nervy? Tak nervy to byly, vždycky se říká, že ten poslední krok je nejtěžší, ale zlom asi byl v té druhé třetině, my jsme se tam měli před 5 přesilovek a nedokázali jsme střelit góly. Já věřím tomu, že kdyby jsme tam 1-2 góly dali, tak bylo rozhodnuto. Dneska aspoň ve prospěch nás hovořili malý oslabení, bylo jich málo. Obecně v zápasech v Porubě jste si na to dávali pozor, byl to takovej náš problém v těch předchozích sériích nebo zápasech, tak je to znát a zaměřovali jste se na to nějak víc, na to playoff, a hraje to roli v tom, že se nám daří právě po tom, co jsme si na to dávali pozor, na ty častý vylučování. Tak určitě je to důležitý, že jo, prostě když jste hodně vylučovaný, tak se tam točí méně hráčů na tom ledě a některý prostě tam sedí a nemůžou se dostat do tempa, zase ty, co tam chodí, se jako zavařejí, takže je to takový těžší. My si na to prostě dáváme pozor, protože v té sezóně si myslím, že jsme byli jedni z nejhorších. A teď tam prostě asi nám to ulevuje a díky tomu ty zápasy zvládáme. Ty jsi dal gol backendem, když jsi si vyjel zpoza brány. Podobná situace už byla pár minut předtím. Bylo to něco, co jsi chtěl zkoušet a až to vyšlo? A nebo byla to skoro náhod, že byly takové dvě totožné situace, kdy ta poslední nebo ta další vyšla? Jo, já jsem takovouhle situaci měl i včera a vlastně, když jsem to udělal dneska poprvé, tak jsem si říkal, prostě když tam budu ještě jednou, tak to stačí jenom zvednout. Taky jsem to udělal, jako si myslím, že ten backend byl nějaká střela, ale prostě jenom jsem to zvedl a bylo tam místo, propadlo to tam. Teďko díky tomu, že jsme vyhráli, dneska nás čeká delší pauza. Bude to výhoda nebo naopak byste byli radši, kdyby byly další zápasy, byli jste v tom zápasovém vytížení? Tak před zápasem jsem si říkal, že by bylo možná lepší začít dřív, ale teď, když vidím, kolik hráčů dneska odstoupilo a jak jsme celkem dobití, tak si možná myslím, že to pro nás bude dobře, že bude ta pauza delší a my se můžeme připravit na to finále. Říkáš dobití, bylo to tedy podstatně náročnější než zápasy se Slaví, protože herně se mi zdálo, že Slávie byla možná trošku silnější soupeř, ale únava asi je patrnější teď po Porubě, tak kdyby srovnal ty dvě série. Já už jsem to říkal jednou, ta poruba nemá tak silový ty hráče jako Slavia. Slavia si myslím, že všeobecně ty útočníci a obránci hráli silovější hokej, což ta poruba ne. Já si myslím, že nám to i víc sedělo, proto ten výsledek byl 4-0, ze Slavii teda 4-1, ale já si myslím, že ta poruba pro nás, co jsme za hráče nakladně, byla lehčí soupeř.